Praha zpáteční. Díky. Menší osvěženíčko na cestičku a pojedeme tímhletím vlakem. To ujelo, dělej, ty vole, dělej. Málo mi to ujelo lidi, ty vole. Čumím, kecám. Jedem, už mám hlad. Lidi, jedu z té pohodu, říkám si, jak už se najím. A to by bylo, aby něco nebylo. Samozřejmě stojíme a čekáme, až nás přijde nějaký debilní vlak. Hruza, se snad nenajím dneska. Praha, Masarykovo nádraží. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Konečně, vole. Potom byla hodinu utrpení, vole, hodinu a půl. Vole, konečně, vole. Tak, jsem venku, vole. Jsem neviděl tolik výrobků strávy, ty vole. To není možný, ty vole. Všechno zhulení, ty vole. Je to divní lidi, ale nemůžu najít prostě po celém Václaváku nějakýho vole normálního vole bezdomovce, který by byl vole v tuhle hodinu, jak se říká, komunikativní. Já jsem si musel zalít do telefonní budky, protože tady je všude lidí jak na a je úplně nejvíc, čeho tady je kure. Kdybyste scháněli, ty jsou tady na každém rohu, vole, pohoda. Já jdu schánět dál, doufám, že nějakého sežinu, vole. KCčko, nemám bezdomovce, já udělám jednu variantu, koupím jídlo, pak nějakého najdu a dám mu to, akorát nevím, vole, jestli se přes tu frontu, vole, dostanu tam, vole, vůbec. Kurva, chcípnu hlady dřív. Vole, už tady stojím na půl hodiny, ty vole, neumorný, ty vole. Konečně, vole. O, píč, vole, kurva. Takže lidi, sedím na Václaváku, žeru si tady krásný KFC. Konečně bomba. No. Já nemůžu tady najít žádného bezdomovce. Tady to všude hlídají benga, tam on záru stojí. Ty vole, on prostě, já nevím, vole. Prostě zatáhli. Ale lidi, to je nejhustší věc, ty vole. Sednu si tady na tu lavičku, čumbím. Nebudete mi věřit, co jsem tam našel, ty vole. Každopádně ta igelitka se mi hodí na to jídlo pro toho bezdomovce. To na to pěkně jsem mu tady připravil meníčko. Dám mu to pěkně do tenitašky a jdu nějakýho najít, ty už. Dámy a pánové, asi vidím nějaký bezdomovec, chudák. Mu asi pomůžeme tady takhle sám. Ahoj chlape. Ahoj. Hele, já tady točím jeden takový dokument na YouTube. Chci udělat někomu radost, tady máš nějaký jídlo ode mě. Ale jestli by si chtěl napít, je to jenom čaj ledovej. Tak samozřejmě nějaký čaj, myslím nějaký stejně alkoholik. Akorát, že jsem venku na ulici. Musíš k tobě sednout, jo? A no samozřejmě. Dobrý, no. Dobrý, jak jsi tam dostal, chlape, na tu ulici? No, hrozně rychle, ono jako, tam se dostane každý takzvaný Einzwei, jako já říkám. Prostě po rozvodu byly nějaký problémy, neměl jsem práci, vyhodili mě samozřejmě tím pádem z bytu. No a to už a seš tam a vyškrábat se z těch dluhů a všeho možného je veliký problém. To tak, že ono se dostat dolů je hrozně jednoduchý, strašně jednoduchý. Ale strašně těžký nahoru, veď? Přesně tak, to je potom veliký problém. A jakmile se začneš vlastně zadlužovat, když jdeš o fiko do práce, tak ti dají jenom nějaký to minimum. Mrskotu prostě, no. A nebo musíš udělat takový ten osobní bankrot, což je na 5 let ze zákona. A oni tě jakoby odlužej, ale to je velký problém. A ty potřebuješ platit byt, jo, a nějakou, já nevím, hygienu, všechno, no prostě normální život, jo, jakoby, jo. No, kde máš jídlo a tohle. To prostě není sranda. Zřejmě i vy si za to můžete kolikrát. Třeba jsou v tom drogy, já neberu drogy, jo, jasně, ale je drogám, nebo alkohol a to vlastně chlastá každý, ale tímhletím si poserete život. To je celý. Můžu vás jedině pozdravit a ať se vám to nestane. Jo, hele, děkuju ti za rozhovor.
Já děkuju tobě. Já teďka udělám něco, co jsem slíbil v videu. Doufám, že to tady pánovi udělá radost. Je moment. Tak, dám mu nějaký keše tady. Už jdu domů, byli jsme na Václaváku s tím bezdomovce a já jdu domů, vole. Doufám, že stíhám ten vlak, jestli ne, tak bude party, ty vole, až do rána. To je 23:06 a ve 23:06 tamhle mi ujíždí ten vlak, ty vole, v dále, ty vole, o minutu. A další jede až 5 hodin ráno, to není možný. Se nacházím u veřejných záchodů, který se vydají ve 22:30 a je 12 hodin, takže já se nevykadím, ty vole. To je fakt drsný, tady leda do chroští, ty vole. Tak jsem nakonec skončil v krostu, vole. Blboš, kvůli tomu za mnou. Jedu domů a jedeme to za 5 minut. Pojďte se na něj! Kralupy nad Vltavou. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Konečně. Lidi, nebudete mi věřit, jako... Byl mě pravá pata, ty vole, bolavá pata, ty vole, ponožky jsou otočený, vole, spocený, vole.